Dnes v našem kulturním domě vystoupí rocková kapela Barrel Shop. Vystoupí šokující kapela Barrel Rock. Srdečně přivítáme všechny fanoušky tvrdé hudby. Přijďte, jste zváni. Konec hlášení. Gracias.
knížstvo vlastní paní Marek Ruše, Dominik je učí a moje maličkost jako hlavní. Ať paní, co ti lidi, o těch krvi, co se vidí, co se tady děje, co se nasyná, něco má
kaplanskému oddělení připojí i část výběrového oddělení. Zaspívají vám mnoho písní, a to konkrétně píseň Tomáše Kočka v Telesu, hlavskou lidovou píseň Dorota, kterou zaspívá pouze dámské oddělení, a poradskou Vejviloje od Miroslava Kočka. Thank you.
Sorry that I couldn't.
Na čeho už dneška. A máme tady pro vás takové překvapení. Dostali jste totiž texty na píseň Konení někde v sále. A my bychom byli rádi, kdybyste si ji zaspívali s námi. Zpívá se tak, že my přispíváme část té písně, a vy ji zopakujete s námi. Je to jenom. Thank you.